Jednou z nejvýraznějších osobností německé medievistiky uplynulých dekád byl bez pochyby münsterský profesor, dnes emeritus, Gerd Althoff. S jeho jménem je spojen zejména výzkum rituálů. Zjednodušeně řečeno, Gerd Althoff si povšiml, respektive navázal na starší postřeh, a sice, že středověká společnost sice byla společností, která ovládala písmo, používala písmo, ale protože znalost písma a četby byla omezena na zanedbatelný segment společnosti, že pro společnost, pro její fungování, pro její utváření a vzájemné vztahy různých společenských vrstev byla důležitá gesta. Jinými slovy, středověk lze chápat jako společnost gest. Od tohoto poznatku byl jenom krůček ke studiu rituálu, k široce založenému studiu různých rituálů, které upravovaly normy veřejného chování a veřejného jednání. Známá je také Althoffova myšlenka, představa, že středověcí panovníci v podstatě museli svoji moc čas od času veřejně předvádět. Je to vlastně zase poznatek, který není zcela nový. Již z minulosti bylo známo, že kromě hlavních korunovací existovaly tzv. Sváteční korunovace nebo menší korunovace, kdy král ve zjednodušeném řízení opět přijímal královskou korunu, činil tak na veřejnosti, aby byla veřejnost ujištěna, tedy ti, kteří přihlíželi, aby byli ti přihlížející ujištěni, že svět je v pořádku a že vládne této společnosti řádně pomazaný, tedy z milostí boží král. Po čase se ovšem dostalo studium rituálů do určité krize, kdy nakonec ritualizované nebo rituální jednání bylo spatřováno takřka všude, což vedlo v Německu k široké diskuzi, zda vůbec rituálům lze připisovat takovou moc, takovou normotvornou funkci, jako to dělala škola Gerda Althoffa a nakonec i Gerd Althoff samotný. Nakonec nejpádnější odpověď nabídl Gerd Althoff ve své poslední knize Kontrole der Macht, neboli Kontrola moci, která vyšla v roce 2016 a troufám si tvrdit, je to obhajoba tohoto přístupu k minulosti velmi šťastná. Ve zjednodušené podobě lze říci, že tato kniha pojednává o způsobu, jakým byla kontrolována královská moc, jakým byly regulovány panovnické zásahy do veřejného prostoru, tedy jaká byla role poradního sboru a poradců na středověkých královských dvorech. Tato kniha je uspořádána podél časové osy, to znamená, kromě úvodního teoretického výkladu následuje popis poměrů, respektive rozbor poměrů v době karolínské, v době otonské, v době sálské a v době štauské. To znamená, že tento výklad končí u proměny středověké římsko-německé říše po smrti Jindřicha VI. V době velkého sporu o nástupnictví mezi Filipem Švábským a Otou IV. Brunšvickým. Troufám si tvrdit, že Althoffovy práce jako celek i ve svých dílčích položkách nabízejí velmi neotřelé pohledy na studium středověku, nabízejí velmi neotřelé postřehy i k fungování samotné středověké společnosti a možná, že by i toto mohla být výzva pro nějaký nakladatelský dům, aby se ujal překladu některé z Althoffových prací. Byl by to bez pochyby záslužný počin.